Tak dobrý den, je tady někdo? Už běží, ano. Dobrý den. Tak, prosím vás, my máme takovýhle problém, co nám automobilka není schopná říct. A já si myslím, že vy nám to schopní říct budete. A to poměrně zajímavá technologie motoru dneska je klasický motor atmosférický s nepřímým střikováním, který by měl být vhodný i pro trvalé krátké jízdy, protože se mu nebude ředit volej benzínem a nebude mu zarůstat sání. A oni automobilky dneska zavedli, vy to dobře vidíte, čtyřválec 8 střiků, dvojité nepřímé střikování. Ano. Používá to Hyundai. Používá to třeba Suzuki u svých levnějších motorů. No a takže na každý válec připadají dva střikovače. A my bychom potřebovali vědět. Ty jsou stejné tedy. Vypadají stejně, ale když to vidím, jeden má že nějaký šedý a jeden má nějaký černý konektor, jestli to něco znamená. Ale což by teda nasvědčovalo tomu, že je třeba ovládají zvlášť, to je totožíž, co nám neřekli. To znamená, jestli ty střikovače pracují vždycky dohromady, jako jeden střik, ale jsou dva, a nebo jestli skutečně to, že jsou menší, využívají k tomu, že ty malé dávky by jeden samotný zvládl rozprášit líp a přesněji. To znamená, já si jako ideální funkci takové věci představuju, že v režimech nízké zátěže by mohl pracovat jenom jeden pro každý válec. No ale to potřebujeme, jestli byste nám nenaměřili, protože samozřejmě oni si to chrání a tohle řekli. Oni řekli jedinou věc, že to zlepšuje přesnost dávkování. My vidíme, že je zajímavý, pro nás je zajímavý to, že opravdu ty střikovače vedou úplně do těch sacích kanálů v hlavě, že nevedou do sání, ale jsou zaustěné do hlavy. Tady je to, že jo, vidět, tady to z boku vidíte, sání končí tady, střikovač jede sem. A tudíž míří přesně nad ventil, čímž se sníží ta plocha, která je máčená benzínem a efekt palivového filmu. Čili nějaká základní fyzika, nějaká základní výhoda by v tom byla, i kdyby pracovali dohromady. V teplejším prostředí. Jasně. Není v tom sacím potrubí, který je studený. Ano, jasně, navíc, jasně, to mi ani nedošlo. Tak, takže prostě bychom potřebovali, jestli tak jako mnohokrát předtím byste nám to nezmapovali. Určitě. Jo? Tak, děkujeme a teda já tady někde najdu kolegu. Rádo a jedeme stalo. A za týden se uvidíme. Tak mějte se, děkuji, naschlenou. Naschlenou. Tak nejdříve si probereme zásady testovací jízdy. Tak naprostou prioritou je nevšímat si vůbec přístrojů, které máme zapojeny. To znamená, máme zapojený dvoje přístroje, EOBD lock, nahrávání ze zásuvky a máme zapojený osciloskop. Při jízdě se musíme věnovat zcela zásadně jízdě. Nejlépe je dodržovat naprosto striktně předpisy od značky do značky, abychom měli potom v záznamu vidět podle rychlosti vozidla, kde jsme se v kterém úseku nacházeli. Druhá zásada je jízdy zopakovat, to znamená nejet jenom jednu jízdu, poněvadž zjistíte-li při jízdě, že se vám nezdá nějaký moment, tak ten moment může být výjimečný, může to být výjimka. Nemusí to být pravidlo. Jestliže se ten moment zopakuje v těch jízdách dvakrát, třikrát, čtyřikrát, už to není náhoda, ale je to třeba potom zmínit v nějakém tom měřícím protokolu. Ke stylu jízdy, který by se měl logovat a nahrávat, je zapotřebí vědět, za jakým účelem ten log jedeme. Tento log jedeme za účelem mapování systému, takže my nehledáme žádnou závadu. A tím, že nehledáme žádnou závadu, nemusíme vzorkovat nijak zvlášť rychle. To znamená, můžeme jet tak, jak to silnice a předpisy dovolí, ale hlavní, co je, měli bychom volit praktický uživatelský režim, tak, jak s tím ten člověk, který to vozidlo kupuje, asi bude jezdit.
Na trase jsou různé nerovnosti, které se vám při záznamu budou velmi hodit, poněvadž to je ten režim, který na válcové zkušebně nikdy není. To znamená, válcová zkušebna má přesně definovaný odpor jízdní, to znamená, nemá protivítr, nemá stoupání, nemá klesání, a to všechno vy na té trase máte. Musíte to vnímat, to vozidlo, i subjektivně, to znamená, jak se chová na silnici, jak reaguje na plyn, jak reaguje při různém řazení a podobně, jaké máte ty vlastnosti. A ta zkušební jízda by se měla jet velmi plynule, to znamená, nohou nesmíme měnit často zátěž, to znamená, jestliže pojedeme brzda plyn, tak ten záznam bude pro nás bezcenný, protože z něj nepřečteme pořádně při pomalejší vzorkovací rychlosti, z něj nepřečteme souvislosti, které potřebujeme vědět. Teď máme jízdu splněnu na 50%, protože jsme dojeli přesně na konec úseku, kde se otáčím a jedu zpátky, prakticky tu samou trasu. A nejlepší je si udělat na té trase, když se otáčíte, na přístroji marker. Já mám umístěn kurzor na počítači přímo na tom markeru tady, to znamená, že já se jenom stačí, abych se v okamžiku, kdy nepotřebuji věnovat tolik pozornosti řízení, dotkl tady myši, to znamená, v záznamu se nám udělá značka, kde se otáčíme, a my jedeme prakticky tu trasu zase zpátky. Pane, jo, teda vy jste s tím zařádili, co to tady všechno máte zapojené? No, napojili jsme OBD logger a napojili jsme osciloskop. Osciloskopem měříme, řekněme, 1000x rychleji. A napojili jsme ho z důvodu, že některé hodnoty máme paralelně, abychom je viděli, některé nemáme možnost z OBD zásuvky získat. Takže map senzor nám měří, kromě toho výkonu a pulzací, nám měří i jak pracuje EGR ventil, protože tam se mění poměry vsání. Pak máme napojeny vstřikovače a to proudově, abychom zjistili, jak se pohybují ta jednotlivá jádra a jestli jsou ty ventily rozdílné. A třetí napojení máme na širokopásmovou lambda sondu před katalyzátorem, tam je katalyzátor, a skokovou lambda sondu dvoustavovou na výstupu. To znamená na výstupu z katalyzátoru. To znamená, tady vidíme při tom režimu, zda a kdy dochází k obohacení, ke vstřikování a podobně, a kdy dochází k vysokému dávkování zpětných plynů EGR, což je u tohoto motoru mimochodem mimořádně často. Tak SmartStream DPI, tak jak to teda pracuje? Jmenuje se to zajímavě, jak to pracuje, to dvojité vstřikování? Tak ten dual port injection má vlastně na každý válec umístěny dva vstřiky, a ty dva vstřiky těmi kužely vstřikovacími se snaží trefit přesně do těch talířků. Jasně. To znamená, takže to je to, co jsme mluvili minule, že teda ta plocha omývaná benzínem je co nejmenší. Je to co nejmenší. Přesně tak, a je vlastně mířená, protože jsou dva ventily, tak jsou dva vstřiky a je mířená přesně na ten kužílek. Pracují teda vždycky dohromady oba dva, anebo občas i jenom jeden? Pracují vždycky dohromady, kromě teplého volnoběhu. U teplého volnoběhu je totiž vzniká jeden problém. Když byste vstřikoval dvěma ventily, tak jsou ty časy příliš krátké. Aha. To znamená, on se sotva stačí otevřít a už by zavřel. Jasně. Čili jenom z toho důvodu, to je jenom technický důvod, jinak by mohli vstřikovat, kdyby vstřikovali přesně, kdyby to byly piezo vstřikovače třeba, tak by mohli vstřikovat přesně i malé množství. Ale jsou to magnetické vstřikovače a tam se musí nasaturovat cívka, to nějakou dobu trvá, pak to zvedá tu jehlu a ta jehla vlastně cestuje nahoru a už musí zavřít, čili tam je nedefinovaný vstřik. Čili on vypne jeden vstřik a prodlouží na dvojnásobek délku toho jednoho vstřiku. Nemá to jiné opodstatnění, nějaké sofistikovanější, než to, že ve volnoběhu sníží spotřebu na 0,32 setin litru za hodinu. Jasně. Na velmi nízkých otáčkách. A tam by ta doba střiku musela být tak krátká pro oba střiky, že by vznikala nepřesnost.
Ano, tohle dává teda velkou logiku, to jste na to přišel zajímavě a vidím, že má jeden černý a jeden má šedý štekr, tak který vstřikuje na volnoběh? Ten vstřikuje na volnoběh vždycky ten šedý. Vždycky ten šedý, čili to znamená, když byste na volnoběh odpojil za tepla ty černé, tak se vlastně neděje vůbec nic. Ano. A dokonce a volnoběh, dobře, a není to třeba i při velmi nízkých zátěžích? Není. Jakmile se dotknete pedálu, nebo stačí zapnout klimatizaci, nebo stačí změnit teplotu ve voze, ano, nebo nějaká zátěž, tak okamžitě začne vstřikovat ten druhý. No, to znamená, záleží na tom, ano, jakou délku vstřiku má dávat, a když ta délka vstřiku už je lepší na tu přesnost, tak se přidá hned druhý a pracují hned oba. Jak jste pro nás tehdy dělal analýzu těch litrových motorů, tak tam jsme si všimli toho, že některé z nich, třeba si pamatuju, to byla Honda, už když jste ubral plyn u teplého motoru, tak ano, už tam nebylo to, co známe celá léta, že se střiky úplně zavřou a že ten motor pracuje absolutně bez paliva, ale už tam bylo, že tam stále šlo nějaké palivo, protože to potřebovalo udržovat teplotu katalyzátoru, ano, jsme si tehdy říkali. A přesně to sledujeme tady, že tady ubereme plyn a nenaskočí, v některých režimech nenaskočí nulová spotřeba. Jednou za čas je vidět, že si to auto trošku přidá. Náhodou třeba tohle přidávání nedělá to jenom jedním střikem? To nedělá jedním střikem, dělá vždycky, tam je výhradně, za tu dobu, co jsme to měli, tak jsme výhradně zmapovali volnoběh, jenom teplý volnoběh v nízkých otáčkách. Ale co je velmi zajímavý, tak je to, že tenhle motor vlastně nepotřebuje v těch teplotách, které jsme měřili, to znamená okolo 10 stupňů Celsia ráno, nepotřebuje vůbec sytič. On vlastně vůbec neobohacuje. Fakt ne. Neobohatí vůbec. Ten jede Lambda 1 po startu, my máme zmapováno. Jak je to možný? My jsme udělali záznam. No právě tím, že se nemá kde vysrážet ten benzín. Že ten benzín jde přesně úplně na ty ventily, jste to trefil, to prvně. A takže za druhé, mu to nic nemůže sebrat benzín. 3 až 5 sekund má obohacíno. 3 ano, až 5 sekund pak jede Lambda 1. To máme zmapováno, nahráli jsme to na analyzátor. Jo, takhle. Hezký. Modální hezký, takže analýzou, jako emisně ten motor i v tom, co se dneska, že jo, dneska se diskutuje o tom, že ty nové emisní normy čím dál tím víc půjdou po těch režimech, který jsou nevýhodný, to znamená třeba přesně, těsně po startu přesně, a takhle. Tyhle vstřikovače jsou ještě navíc utopeny vlastně v hlavě, to znamená, ano, že jsou ta místa, kam vstřikují ty kužely, tak jsou vlastně hned teplá. Během 5-10 sekund už mají teplotu, že jasně, pomáhají vypařovat a homogenizovat tu směs. Ano, takže že to nestřikuje do sání, sytič, který je studený celý on rok. On nepotřebuje sytič. Že tam nemusí být takový ty blbosti, co bývaly, jestli, jak si pamatujeme, že třeba když šly střiky do sání, tak jsme pak dělali přihřívání sání od výfuku, ano, nějaký vedení s mozkovým termostatem. Takovéhle věci, to tady dávno nutné není. No a prosím vás, že vůbec teda ještě, že odpojují na volnoběh ten jeden střikovač a u studeného volnoběhu neodpojí. Ne. U studeného volnoběhu ne, je, a dokud nemá ten motor tu teplotu, tak vlastně potřebuje malinko víc paliva, ale není toto sytičové palivo, ano, je to jenom pro překonání těch odporů studeného motoru. No a právě k tomuhle tomu mířím, není možný, že teda se na ten chod jednoho střikovače přešlo prostě proto, že ty moderní motory mají tak nízké odpory, že vlastně ta dávka je tak strašně malá, že už ano, by to dává dva střikovače dávali nepřesně. A ještě jste říkal solenoidový střikovač a piezo střikovač. A já vím, že piezo se používají u přímýho střiku a takovýhle nepřímý střik má vždycky dneska jenom ty solenoidové střikovače? Vlastně princip, jestli se použije vlastně ten střikovač solenoidový nebo ten piezo, tkví jenom v tom, jak exaktně potřebujete vstříknout tu dávku, což je ano, hlavně u přímého vstřikování, u dieselu a podobně. Tady to nehraje moc roli, ale on má přeci jenom tu vlastnost, ten solenoid, že potřebuje tu cívku jakoby nabít, nasaturovat, ano, a to je doba, ano, na kterou v přímém vstřikování není čas, když se točí ten motor 6000 otáček, tak nelze moc tady vát. Tady v podstatě je důležitá doba střiku, která dělá dávku, ano, ale není tak moc důležité, kam ten střik přesně načasuju, přesně, protože přesně. Je na to v podstatě přesně, celý sací zdvih. Přesně. No, dobře, teda strašně zajímavé. A zjistil jste na tom motoru ještě něco zajímavého? Jako ještě jsem zjistil další věc, že vlastně to zase se to týká toho vstřikování, že u těch motorů, který mají jeden vstřikováč, ano, tak při akceleraci má několik vstřiků s takzvanými dodatkovými dávkami. To znamená, ano, otevře jednu větší a pak ještě dá třeba dvě nebo tři dávky. Jasně. Tak tenhle motor
To udělá při extrémní akceleraci, ano. A jenom jednou a na začátku a pak dává už jenom jeden střik do obou. Extrémní akcelerace u tohohle toho motoru je trochu populární. Myslím, extrémní boje, změna, jasně. Extrémní změna pedálu polohy. Jasně, jasně, když prostě člověk prudce přidá. Ano. A pak, jak jste se ptal na to, jestli jsme zjistili ještě něco zvláštního jasně. Na tom motoru, tak uvidíte nakonec ze záznamu z té jízdy, že on otvírá škrtící klapku naplno, už při 30 stupních pedálu akcelerace. Ano, a to akcelerace. Je přesně ono, jasně. A proto jsou ty naše dojmy takové, že po městě je to nádhera, to letí, že si člověk říká, no proč všichni dělají to. On má plný plyn, on má prakticky plný plyn při každém rozjezdu. A pak za městem člověk si říká, no když to takhle letělo, tak přidám víc a ono už se vůbec nic nestane. Ono se děje, ale děje se minimum, to znamená, zase to máme zmapováno. Když budete mít sešlápnuto na 30-40%, tak on jede na plnou klapku už. A když se šlápnete úplnou podlahu, tak jenom odjede z lambda 1 na lambda 0,87, čili on obohacuje, což je teda velký překvapení pro mě. Ano. Myslel jsem, že obohacovat nebude, ale on ten mini výkon, který tam má jako tu nadstavbu takovej, že přeci jenom máte nějaký pocit, že to trochu přidává plyn, tak v podstatě získává jenom z toho vnitřního chlazení směsí, že opustí lambda. Jako šetřivý Čech bych pak chtěl, jako jsme se s žigulíkama všichni snažili jezdit tak, aby se nám neotvírala druhá klapka v karburátoru. Ano. Tak jako šetřivý Čech bych pak od vás chtěl, jestli byste mi neudělali nějakou diodu dovnitř, která by mi ukázala, kdy začíná obohacovat. Šlo by to technicky? Technicky by to vždycky na té hranici, dokud neobohacuje. Technicky by to šlo, ale je to prakticky jenom při kickdownu, jenom při plném plynu, čili nepotřebujete kontrolku. Jasně, jasně, takže prostě jezdit opatrně, nešlapat to moc a pojedu na lambda 1. No a jak on si pak emisně teda poradí, když ho obohatí? Nevidím, že by měl nějaké vefukování sekundárního vzduchu. To bohužel si neporadí, protože je to vidět na obou lambda sondách, že nic pro to nedělá, že by měl nějaký sekundární vzduch do výfuku, kde jasně. By to spaloval. Čili myslím si, že ty emise, tím, že se v těch testech jízdních nejezdí ten režim úplného kickdownu, tak si myslím, že to vynechali a že jim je jedno, že v tu chvíli to ty emise nemá. Tak ale v podstatě výfuk je čistý, plechově čistý, ano. Vypadá to jako kdyby tam byl filtr, ale filtr tam není. Není tam filtr definitivně, protože jsme rozebrali ten spodek a díval jsem se tam, dostanete fotografie, díval jsem se tam ze spoda a není to šachovnice, je to mřížka katalyzátoru. Takže počkejte, vy jste z toho sundali výfuk a koukli jste se dovnitř? Ne, já jsem sundal lambda sondu zadní, to je dobře vidět, jestli se tam podíváte. A lambdou jsem tam vlezl jasně. A koukal jsem se dovnitř. Takže vidíte, takže my máme rozporuplné zprávy. Technické oddělení Hyundai nám odpovědělo, ne, motor nemá filtr. Nemá podle filtr. Technické logiky, že motor je s nepřímým stříkem. Ono nepotřebuje, on nemá ten výskyt, takže nemá co likvidovat. Nedělají pevné částice, byť jsou opět od jiných automobilek indicie, že bohužel už i to MPI prostě dneska už jsou tak přísný. Ale filtr potřebuje, no a pak se proti tomu postavili někteří technici Hyundai ze značkové jako dealerské sítě, kteří řekli, ne, tam filtr je. Ne, není, to, není. Co tam je, tak není to filtr, není je to filtr. Katalyzátor. Já jsem to poznal už předtím, než jsem se tam podíval, protože znám filozofii čištění filtrů, tu regeneraci, a vím, že po akceleraci, delší akceleraci, když uberete plyn, tak se otevře klapka, to se tady neodvírá vůbec, dostane vzduch do toho teplého výfuku a na katalyzátoru jsme vždycky viděli ten teplotní pik, jak se zvýšil, když tam ty saze byly. Tak a to tady zcela chybí. Takhle ty benzínový auta s tím filtrem regenerují a proto nám vůbec nebrzdějí motorem. Protože oni si hezky otevřou klapku. Jasně. Takže takhle to funguje. Jasně, oni si otevřou klapku, zavřou střiky a vlítne tam čistý vzduch. Tam dost, než tak, kdybychom zavřeli ale to tenhle motor nemá, tenhle motor to nedělá. Jasně, tenhle to nedělá. Ten zavírá tu klapku. No, mně to taky přišlo, že to nemůže mít filtr, protože dám ucho vedle výfuku a ono to dělá puf, jo. Kdežto, když to má filtr, tak ten filtr tvoří nějaký tlakový spát a ty výfuky spíš tak syčej, tak. No dobrá, strašně zajímavé, tak a ještě něco třeba, jak se to ohřívá, nebo takhle, ono to má nějaký blok tady ventilů místo klasický termostatu. Ačkoliv jsem nečekal, že se na to zeptáte, tak jsme zmapovali i teplotní poměry na tomto motoru a zjistili jsme, že prakticky při jakékoliv té akceleraci, řekněme pseudo, když se šlápne ten pedál a on obohatí, tak on razantně sníží teplotu na tom motoru v té hlavě.
Jasně, takže to, o co se vždycky... Padne, ona je normálně 100 stupňů a jakmile se šlápnete pedál, tak tam hned vnikne studená voda a je 80. Takže je to přesně taková ta moderní strategie, o kterou se už kdysi snažili třeba já 113 motory od Volkswagenu ve Škodovkách, oktávkách 1.6, který to měli dělaný nějakým vyhřívaným termostatem, který už se snažili o to, aby při nízký zátěži byla ta teplota co nejvyšší, aby se z toho motoru neodvádělo teplo, byla velká účinnost a při vysoké zátěži pro zvýšení detonační rezervy se to schladilo. Jasně. Takže to tady funguje taky tak, takže v podstatě všechno dle očekávání. No výborně, no. Tak jenom trochu mě teda překvapili, jako že si troufnou obohacovat, protože i když se dneska měří to RDE, tak tam... Ale jako pozor jenom při tom kickdownu, jako když opravdu se šlápnete kickdown, tak to obohacení tam je. Ano, že, jasně, no. Tak asi jim to nějak vyšlo a měli štěstí na komisaře, který jim to RDE odjel nějakým vlídnějším způsobem. Čo, on je tam poměrně široký rozsah, jakým způsobem to můžete odjet. Jo, takže kdo bude spokojen s tímto autem, je ten, kdo ho bude používat na takový ten městský režim, jasně, do školky a prostě časté starty a podobně. Okamžitě zahřátý. Okamžitě zahřátý, žádné emise, ekonomičnost, ekologičnost maximální, musím říct. Ano. Ale jakmile byste měl spěchat a nějakou dálku s tím autem, budete trpět hlukem vevnitř. Jasně. Ten motor se točí na 3600 otáček. A když budete chtít je sportovně, tak se vám to nepodaří, protože tohle auto neumí jezdit sportovně, to znamená napřed jetí, potřebujete dost velký zkušenosti, abyste dobře předjel. Systém. No my, když jsme ho změřili na válcové zkušebně, tak ono je hlavní průšvih ten, že on má moc pěkný výkon i vlastně pěknou rovinu točivého momentu. Ale tím, že ten točivý moment má opravdu jenom rovinu, tak ten výkon roste jenom lineárně a ty hodnoty 86 kW, co jsme místo 81 naměřili, 6200 otáček a jenom v tu chviličku. Takže už když dejme tomu, vy máte pocit, jak jste to vytočil, tak dejme tomu 5500, to už je vytočený motor, tak je tam jenom 70 kW. Čili vy, abyste se dostal na těch 86, tak to fakt musíte vzít až na těch 6200. To málo kdo udělá, no a hlavně pak odřadíte a zase tam nejsou, protože ta auto přesně, nemá 16 nemá, jako nemá, nákladě. Má naopak tím dlouhým zpřehodováním relativně to, vy jste řekl, točí 3600, to mi nepřijde tak hrozný na atmosférický motor. To je sice pravda, ale čekal byste, když vidíte vlastně, že je tam napsáno, že tam je 6 kvaltů, tak čekáte, že to pojede klidně, ale ono to nejede úplně. Takže jasně, takže se úplně shodujeme na tom, že i z toho vašeho pohledu emisního specialisty a specialisty na řízení motoru, tak je to super pro příměstský provoz a pomalejší jízdy. Přesně. Jasně. No tak jo, tak to teda děkuju, tak to jste nám nesmírně rozšířil obzory, to mě velice překvapilo, takže počkejte, který ten střikovač můžu navolnout. A ještě kdo pojede hodně sportovně, tak musí počítat s vyšší spotřebou. Jasně, protože bude obohacovat. Střikuje ten šedý. Ten šedý střikuje neustále na volnoběh. No tak jo, dokážete tady ukázat nějaký ten okamžik vlastně, kdy to nabíhá z jednoho na dva střiky? Tady v tom dolním je přehled celého záznamu, tohle je jenom volnoběh. Ano. A tady v těch místech, kde jsou vidět ty červené, řekněme, signály, jasně, tak střikuje i ten druhý střik. Jasně. Černý. A kde je to linie jenom, tak přestal střikovat. Ano, protože první máte zelený a druhý máte a červený. A to samé v tom modrém, to je proud, čili to se opakuje neustále. Ano. Takže tady je vidět, tady máme teplý volnoběh a v tom teplém volnoběhu vlastně střikuje jenom ten šedý, ten levý. Mm-hmm. Potom jsem zapnul jenom ne klimatizace, ale vyhřívání čelního skla, respektive ohřev a okamžitě stříkají dva. Už to jenom zátěž alternátoru stačila a k tomu, aby se... A jemné zvýšení otáček na 1200, okamžitě stříky, okamžitě pracují paralelně. Jasně. Zase uberete zpátky a tohle je akcelerace poslední, čili při akceleraci zase zapojí oba dva stříky a po akceleraci zase stříká jenom jeden. Čili jakákoliv změna otáček směrem od 600 výš vyvolá dvojistřikování. Nemusí to ani zátěž. Čili ono to má lehký zvednutí. Ono to má hrozně nízký volnoběh, že jo? Tím, že vlastně ten motor má odpory. Okolo 600 otáček. Jenom. To bylo pro Japonce typický. A on na těch 600 otáček tím, že je lehkoběžný, protože je strašně málo paliva. Ano. Nás překvapilo, že jsme koukali na volnoběžnou spotřebu 0,3 desetiny litru, což mývají 0,4, 0,5. 0,3 desetiny litru na hodinu, no to je hodně dobrý diesel. Tak.
Ano, a to je neuvěřitelný. A vy jste říkal ještě, že máte nějaký, protože tam přesně je takový to, že když se teda jede po nějaký té okresní silnici a přidá se, ano. Tak ta reakce je pomalá a je to nejenom z toho důvodu, že jako ta charakteristika je jaká ano, je, ano. Že ten výkon je tam jenom ve špičce, jo. Ale vy jste, vám se nějak podařilo zmapovat, co on má vlastně všechno za problémy v tu chvíli, když ono přidáte. Když se pojďte podívat. Jasně. Tak, registr, máte tady víc věcí. Jasně. Máte tady Eger ventil, jasně, máte tady registr tady sání, máte tady klapku. A registr máte tady sání, tím myslíte to proměnný sání. Proměné sání, jasně, no, jasně. Tak. A když vy zvolíte pedálem nějakých 25% zátěže, jasně. Tak on se rozhodne v tu chvíli, když je tam chvíli držíte, jet ekologicky a otevře, hodně otevře Eger ventil. Takže přivře klapku, otevře Eger ventil. Pracuje s registrem sání. A jede na dlouhý sání. A předělá vačky. Ano. Ale když vy se rozmyslíte v tu chvíli místo 25% dá 35%, tak ano. On chce otevřít klapku už na plný, my jsme řekli, že u ano, 30 jasně, stupňů jasně. Nebo 30% pedálu už dá plný plyn. Takže musí než zavřít Eger. Než to pozavírá, jasně. Tak mu to déle trvá a je to cítit v tom diskomfortu ano. Toho rozjezdu, že to protože on najednou vlastně otvírá klapku, zavírá Eger, překlápí ano. Sání a přečasovává a vačky a teď u toho uřídit přesně ano. Požadovaný točivý to moment velmi nemožný. Ale to cítíte, že se něco děje a ano. Kdo sedí vedle vás si myslí, že se neumíte. Že s tím neumíte, to je, že ano, žena siká prostě dělá c, c, c. Jo, přesně takhle, ano, přesně tak to je, ano. Doufám, že vás analýza 1500 Hyundai i30 Smart Stream s dvěma nepřímými vstřiky na válec alespoň trochu zaujala. Diagnostiky registrované na portálu FCD.eu inspirujeme k podobným analýzám v online akademii. Tam najdete kompletní návody a všechny naměřené podklady z našich měření. A pokračujeme dalšími zajímavými odhaleními v civilní M3 a ukázkou luxusní a neuvěřitelně rychlé lokalizace vadného dílu u šestiválcového Mercedesu SLK 350. Tak kdybyste měli chuť a čas metody FCD garáže sledovat, odkazy najdete vždy v popisu každého našeho videa.